Přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás u projektu Lín v Kostce a neb Cesta ke světové třídě. Tento projekt je na zaměřený na zvyšování produktivity ve firmách. O čem jsou dnešní firmy? Dneska je to hodně o automatizaci, robotizaci, průmyslu 4.0, inovacích, ale daří se vám zvyšovat produktivitu podle vašich představ nebo podle vašich vlastníků? Ve většině firm vidím, že jsou ještě obrovské příležitosti. Proto vám dneska ukážu jednu z technik, jeden nástroj, který vám pomůže zvýšit produktivitu. A to za mě velmi jednoduše. Tou metodou je OII. Celková efektivita zařízení. Je to pro vás zajímavé? Pokud ano, doporučuji zastavit se, vzít si tušku, blok a zejména otevřenou mysl, klidně i ten mobilní telefon, protože si můžete některé věci nafotit, abyste je mohli efektivně používat ve svém podnikání, ve své firmě. A já pracuji s metodou učení, rozvoje a pochopení. Proto celý projekt je zaměřený tak, abych vám předal nějaké informace, které vás povedou k růstu a k rozvoji a tak abyste pochopili základní principy této metody a byli jste schopní efektivně implementovat do vašich procesů. Co nás teda čeká v tomto projektu? Tento projekt se skládá z několika videí. Dnešní video je o metodě. O metodě OII. V dalším videu uvidíte případovou studii. V následném videu si pak řekneme o šesti velkých ztrátách, které většinou objevíte, když začnete měřit OII. To, co vás určitě zajímá, je další video a to je implementace, jak implementovat OII. A abyste ho mohli efektivně implementovat, připravil jsem pro vás i video, jak vizualizovat. A v dalším videu si řekneme, jak analyzovat celý proces, tak, aby opravdu OII jste implementovali smysluplně a aby vám to pomohlo zvýšit vaši produktivitu. V řadě firm se mě ptají, jaký je rozdíl mezi OII a TEP. A proč měřit, a co měřit, a kdy měřit? Takže v tomto videu se zaměříme na to, o čem je TIP. V posledním videu se zaměřím na to, že zhrneme celý projekt a ukážu vám další příklady z praxe, kdy nám nebo mým klientům pomohlo měření OII výrazně zvýšit produktivitu, omezit plítvání a zlepšit jejich procesy. Pokud vydržíte do konce videa, tak vás čekají bonusy. Ty bonusy budou jednak to, že se dozvíte, kde najdete další videa, a mám ještě pro vás připravené další bonusy z mých projektů. Takže se máte na co těšit. Pojďme tedy na metodu. OII z mého pohledu je o ekonomice stroje. Jak vlastně se vám ten stroj vyplácí, jak ho využíváte a jestli ho můžete využívat lépe. OI, tedy celková efektivita zařízení. Co to je? Jednoduše můžeme říct, že to je součin tři veličin. To je takový ten matematický model. Je to o dostupnosti, výkonu a kvalitě. Čili když tyto tři veličiny vynásobíte, dostanete celkovou efektivitu zařízení. Možná si říkáte, no jo, ale jak to udělat? Co to znamená ta dostupnost, výkon a kvalita? Dostupnost je ovlivněna rozběhy a seřizováním, a taky opotřebením nástrojů a samozřejmě poruchami. Výkon je velmi často ovlivněn sníženou rychlostí, čekáním, čili prostojí, chodem na prázdno a nekázní obsluhy. A kvalita je o vadných kusech, o nezhodách, ale je důležité si uvědomit, že na kvalitu z pohledu OII se díváme, že je třeba napoprvé vyrábět správně. Že nestačí mít dobrý výrobek na konci procesu, ale je třeba řešit i interní nezhody. Toto je bolest velké části firem. My neumíme vyrobit napoprvé správně. Tady jsou jenom základní principy, nebo základní vlivy, které mají vliv na tyto tři veličiny, jako je dostupnost, výkon a kvalita. Podrobněji se na to podíváme v dalších videích. Pojďme se podívat na rozpad těchto tří veličin. Takže dostupnost je vlastně provozní čas lomeno čistým dostupným časem. V následných snímcích vysvětlím, co je to provozní čas a vazbu mezi provozním časem a čistým dostupným časem. Výkon je realizovaný výkon a plánovaný výkon. V tom je velmi často obrovský rozdíl. My něco naplánujeme, ale nedosahujeme plánovaných výsledků. A kvalita je vlastně to samé. Jsou to vyrobené kusy minus vadné kusy lomeno vyrobenými kusy. Pojďme se na to podívat teda trošku přes grafický pohled, abyste pochopili ten kontext jednotlivých veličin. Celkový pracovní čas je čas v podstatě, můžeme říct zjednodušeně, směny čistý dostupný pracovní čas je vlastně snížený ten celkový pracovní čas o plánované prostoje. Můžu říct, že i v dnešní době řada firm neplánuje prostoje. A pak se velmi diví, že dosahuje jiných než plánovaných výsledků. Prosím vás, plánujte prostoje. To je ten čistý dostupný pracovní čas. Provozní čas je vlastně ještě zkrácený ten čistý dostupný pracovní čas o ztráty z dostupnosti. To jsou ty poruchy, vady a tak dále. Z provozního času následně vypočítáme plánovaný výkon. To je pro nás důležité. Provozní čas nám určuje plánovaný výkon. Když víme, jak dlouho nám trvá vyrobit jeden kus, tak vlastně odvodíme z provozního času, kolik jsme schopni těch. Plánovaných, jaký je ten plánovaný výkon, kolik jsme schopni plánovaných kusů výroby? A realizovaný výkon je vlastně zase snížený ten plánovaný výkon o ztráty rychlosti. To jsou ty různé krátké odstávky, zpomalení stroje, různé běhy na prázdno nebo nepozornost obsluhy. Zase rozebereme to podrobněji v dalších slajdech a videích. No a v neposledním řadě je to kvalita což jsou vyrobené kusy. A samozřejmě ne všechny vyrobené kusy, nebo ne samozřejmě, ale velmi často se stává, že ne všechny vyrobené kusy jsou kvalitní. Takže máme kvalitní výrobky a máme i zmetky. A tyto musíme vlastně podělit. Tak. Jaké teď máte k tomu otázky? Je vám to všechno jasné? Nebo jste si něco uvědomili, že můžete dělat něco jinak? Že si říkáte, jo, to bychom mohli začít měřit, pokud měříte, tak jste si řekli, aha, super, děláme to perfektně, což jako je možné, protože řada firm dneska OII měří. Ideální je, když si ty otázky poznačíte a zastavíte si video a napíšete si je, až budete řešit optimalizaci vašeho strojového parku, tak možná můžete použít vaše nápady, náměty. Jak budeme pokračovat dál? Já už jsem zmiňoval, že mám připravenou sérii videí, takže pokud budete mít zájem, můžete se podívat i na další videa. A jak se k ním dostat si, asi říkáte otázka, že jo? Takže další videa najdete v rámci mého projektu Lean v kostce na stránce bit.ly lomeno OII free a nebo pokud máte u sebe chytrý telefon, tak můžete namířit na tento QR kód, který je vlevo a on vás sám přesměruje na tu stránku, kde se vlastně dostanete k dalším videím. Tento projekt jsem připravil v rámci mojí rodinné firmy Eduway. Jak už jsem zmínil, naše firma Eduway má vlastní metodiku rozvíjení lidí a rozvíjení firem. Zaměřujeme se na to education, čili na učení, vzdělávání ale to vzdělávání musí mít smysl, musí vést k rozvoji a k růstu těch lidí, případně firem. A v tom třetím kroku musí vést k pochopení, protože lidé, když pochopí souvislosti, když pochopí kontext, když pochopí principy, když pochopí metody, když pochopí univerzální zákony, tak se potom mnohem aktivněji podílejí a jsou víc angažováni při implementaci těchto procesů, případně změn ve firmách. Je to osvědčená metoda, my jsme podle této metody nazvali v podstatě i naši firmu. A důležité je si uvědomit, že je to o cestě. A abychom šli po té správné cestě, potřebujeme mít nastavené cíle. Proto jsem v loňském roce vydal knihu Smartis Plus cíle, která je právě zaměřena na to, abyste byli úspěšní na té vaší cestě k vašemu růstu, k rozvoji a učení se. Rozpracoval jsem metodu Smart, kterou zřejmě většina z vás zná. A vytvořil jsem s tím metodu SMARTIS Plus, která je na základě mých podnikatelských zkušeností a zejména na základě zkušeností z projekty u mých klientů, kde jsme implementovali právě Lean a různé jiné rozvojové projekty, jako je změna firemní kultury, změna strategií. A mně se velmi osvědčilo metodu Smart rozšířit o ty další písmenka. První E je ekonomičnost. Proto jsem říkal, že OII je o ekonomičnosti nebo o ekonomice stroje. Důležité je, aby ta ekonomika byla v kontextu celé firmy, celého procesu. Druhé Ečko je o emocích. Pokud lidé nebudou mít emoce a pokud vaše aktivity, vaše cíle, vaše procesy nezbudí v lidech emoce, nebudou se angažovaně na nich podílet. Sko je Každý cíl, každý úkol musí mít sociální rozměr. Lidé si musí uvědomit, kým splněním tohoto úkolu prospějou. Musí to mít přesah. Nejenom to, že udělám všechno včas a udělám to správně, ale já potřebuji vědět, že někomu pomáhám, že jsem někomu prospěšný, že ten výrobek, který vyrobím, který smontuju, který opracuju, někomu pomáhá třeba na jeho při jeho práci, při záchraně zdraví a tak podobně. A tečko je technologicky. Dnešní doba je opravdu o rozvoji technologií, proto je velmi důležité ty moderní technologie využívat. Dříve nebylo možné, abych já tady natočil nějaké video, dal to na web, to by byl projekt, který by stal obrovské peníze. Ale dneska je to běžné. Dneska takováto videa můžete točit kdokoliv, kdo máte počítač s kamerou, a stačí vám připojení na internet. A plus, cíl musí být pozitivní. Proto se nebavíme o zmecích, třeba v OII, ale primárně se zaměřujeme na kvalitu. Protože kam zaměřujete svůj pozornost, to roste. A cíl je cesta. Takže zkuste se zaměřit na naplňování cílu ve vašich firmách pomocí této metody. A pokud máte zájem se o tomto dozvědět něco víc, tak zase jednoduché Stačí namířit mobil na ten QR kód a dostanete se na stránku, kde se dozvíte víc o metodě Smartist Plus. Tady mám ukázku mých klientů, abyste věděli, že jsem si to nevíc docela z prstu. Já se v vzdělávání a poradenství věnuju víc než 20 let. Předtím jsem měl firmu na automatizaci, firmu Electromark, kdy jsme automatizovali průmysl, a hledali jsme optimalizaci procesu tehdy, trošku z jiného úhlu pohledu. Takže mám i ten procesní pohled a mám i ten pohled přes lidi, protože jsme budovali firemní kulturu, která byla budována na principech rozvoje silných stránek. Ano, už před 20 lety nebo 25 lety jsme budovali firmní kulturu na rozvoji silných stránek lidí. mým top klientům patří určitě CZ Loco, John Crane, Mitas, ale třeba i firmy Unex, Mora Broze, Foxcon Česká republika, Hobes, Plastiko, Retis Group, Škofin, Šteklin, Podravka, Treleborg, Veolia, Promens, Fremach, či možná elektronika a třeba Precis. A slíbené bonusy. Pokud byste měli zájem o moji knihu, protože vám chci víc stříc, tak stačí, když kliknete na tento odkaz, zase klidně přes ten QR kód, a zadáte smart dárek, tak získáte 54% slevu. Pokud se ptáte, proč 54%, protože v době vydání jsem měl 54 let, takže je to taková trošku moje hračka. Pokud vás zajímá, nechcete investovat a chcete se jenom dozvědět něco více o Smartest Plus cílech, klikněte na tento odkaz a zkuste se podívat na Myšlenkovou mapu. Myšlenkové mapy jsou moje hobby. Velmi mi pomáhají v podstatě celý můj podnikatelský život a uplatňuji je i při edukaci a při práci s klienty. Rovněž jsem vytvořil v rámci projektu produktivního podnikání online kurz Leader Productivity, který je se vázaný v podstatě i s tím línem v kostce. Takže pokud se chcete podívat na videa principu lídra produktivity. Klikněte na tento odkaz nebo opět na tento QR kód. Ty videa jsou velmi krátká, jsou plus minus do 10 minut, je jich tuším jedna třicet. Je to o takových typických principech každého lídra, které by měl zvládat. Je to humornou formou, mám tam takovou malůvku, takže zkuste se na to podívat. Myslím si, že vás to může posunout ve vašem biznisu, ve vašem podnikání. Já vám tím pádem děkuji za pozornost, jsem rád, že jste tady se mnou u tohoto videa vydrželi a těším se na vás na setkání u dalších videí nebo na nějakém online nebo prezenčním workshopu. Pokud chcete se mnou zůstat v kontaktu, klikněte na některý z mých webů, jako je Linfkost, produktivní podnikání, můj osobní web Tomáš Gřešek, škola mistrů zaměřena na výrobní manažery, Edway, je náš firemní web, kde je to takový rozcestník, kde jsou mé projekty, projekty mé ženy, které jsou hodně zaměřené na osobní rozvoj, odstraňování stresu a projekty mojí dcery, která se zabývá online marketingem. Pokud vás zajímá produktivita, klikněte nebo vstupte do facebookové skupiny Facebook produktivní podnikání. Řešíme tam s podnikateli, jak zvyšovat produktivitu na denní bázi. A ještě v připomenutí, pokud chcete další videa, takže bit.ly lomeno i free nebo QR kód. Já vám děkuji za pozornost a těším se s váma u dalšího videa.